Vyzkoušeli jste už všechno, abyste pleti dodali přírodní látky? Garnier má účinnější řešení. Péči ve třech krocích. Garnier Essentials. Každodenní program péče o pleť obohacený o výtažky z hroznů, jablka a lopuchu. Krok 1. Pleť je důkladně vyčištěná. Krok 2. Pleť je svěží a tonizovaná. Krok 3. Pleť je dokonale hydratovaná. Garnier Essentials. Tři kroky pro zdravou a krásnou pleť. Pečuj o sebe.